Takže když lidi, já jsem a vítám vás u dalšího dílu Spintires Pintyra a máme tady poslední challenge The Expedition e, Jako hlavní úkol je najít cestu a dosáhnout vrcholu kamenitý hory a na hvězdičky máme úkoly dokončit tuhle challenge v noci e, dosáhnout cíle s oběma A3151 trakama a e, odemknout každý watchpoint No, já si myslím, že úplně jako se tady nebudeme pozostavovat nad nějakýma písmenkama Vrhneme se přímo na hru Máme tady jednoho GPčka a ještě tamhle je druhej, jasný No, koukneme na mapu e, Jsou tady tři watchpointy, takže to vezmeme takhle watchpoint, takhle watchpoint, takhle watchpoint, tenhle watchpoint A destination, tak A já to nebudu prostě zdržovat a nastartujeme GPčka, co není GPček, je to vás, ale OK. A zapneme si All Wheels a Diferenciálos. A jdem. Prostě jdem tady po cestě. Žádný stres. Odemčeme si zahalení. Oj. Blato, dobře. OK, hm, tak zevnitř je to velký špatný je tě, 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 No tak tudy se tam ale nedostanu. Tak jako, jako, nejsem magor, jako to nevědu. Musím to obět tudy. Pojedeme po cestě, protože cesta je určitě to správný znamení. Protože tam, kde vede cesta, tudy vede cesta, takže to si zapamatujte. A určitě to tam bude, určitě to tam bude sjízdný a nějakým způsobem se tam dá dojet tady po té cestě. 100% přece ta cesta nebude končit nikde. Hej, ale tady je hodně pěkně. Wrong way. Ale není to wrong way. Jo, počkat, ona ta cesta fakt vede nikam. Mm, mňam, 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 to se mi nelíbí. Hmm, oh, tamhle by se to dalo možná vyjet, se dívám v dáli. Tak zkusíme zajet tam, uvidíme, uvidíme. jako musíme zkoušet, jinak, jinak cíle nedosáhneme. Tak, no, snad teda, snad teda najdu správnou cestu a nějakým způsobem tam dojedu, proč to autíčko zastavilo skoro? Jo, tamhle se dá vyjet, takže já tady opravdu musím do terénu, joj, damage, ok, tak tudy, mhm, uh -huh tady po kraji, skádit pár keříků, hlavně se toho nebát, je tě, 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 je přece jenom schopnější autíčko, než my si na, jak se to jmenovalo, navštív babičku, kde jsme jeli s tou simkou, s, s simcou, nevím, jak se to skloňuje, ale furt je to takový strašně uskákaný, tyhle autíčko, tady ten jeepek, uazík, vazík, nevím jak se to přesně jmenuje každopádně jmenuje se to určitě tak nějak no tak škrápky nahoru no uh, rozhodně vím už teď, že nebudu mít hvězdičku, protože hm, nejedu v noci ale jak už jsem říkal já nemám rád noc, takže proto nejedu v noci a s oběma jebkama tam klidně vyjedu takže jedna hvězdička bude jako když tam vyjedu s jedním, tak tam vyjedu už i s tím druhým, jo. Tak. Uh, no. Oj. Dobrý, nedostali jsme žádný damage. A ten třetí bodík, co tam byl, už nevím. A jo, to bylo odhalit všechny zahalení, nebo odemčit všechny zahalení, což si myslím, že taky zvládneme, takže... Bychom mohli mít dvě hvězdičky tady na té last misi. Uvidíme, uvidíme, jak nám to bude, jak nám to vyjde. Joj, jo, tak tohle, je, yeah, 21 damage, Ok, mám u sebe nějaký repair body. Mám u sebe repair body, tak jako to je v pohodě. Jedem, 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 už vidím zahalení. Hopsej, hopsej, ou, jo. Dobře, ten strom, tam se mi úplně nelíbí. Dobrý. Dobrý, paráda. Tak a zahalení. Yes. No tak jedeme na ten další. Další watchpoint. Ten je někde tady vejš, nahoře. Takže budeme pokračovat skákáním. Po kamení. Nebudem, protože jsme se převrátili. Ok. To nemá jako na Teď to má naviják na předku vymodelovaný a já se jako nemůžu za nic chytit, jo? OK. Tak, hold, restart. Okay. Smůla. No a já to střihnu a jakmile budu mít tohle z toho zahálení odhalený, tak se vám zase nahlásím. Takže jo, možná jste to nakonec viděli teď v time timelapsu, já jsem se tam už asi po třetí převrátil v zhruba v tom stejném místě s tím druhým jeepkem, takže já už na to kašlu, a to nebudu celý furt restartovat, já tam prostě dojedu s tímhle s tím jeepem a zkusím to vyřešit tady tím jeepem otočit, převrátit zpátky na kola tam ten jeep a prostě mám k dispozici dva jeepy, proč je nezapojit oba do akce, že jo, tak jako co? No, je zajímavé, že mám tak malou úzkou rezervu na tom autě, když to auto má dvakrát tak velký a úplně jiný kola na sobě na zutý, no ale OK. Tak, teď tenhle ten hill ten už mám docela zmáklej. Sice jsem se jednou na něm taky převrátil, co jste viděli za kamerou, respektive v timelapsu, protože jo, dělám to v timelapsu. Ale to jsem se tam převrátil svojí blbostí, a ten už mám teďkom najít. Ten už vím, jak teďkom jet, abych se nepřevrátil. A jsou tady pěkně otravný tady ty stromy, ale dá se to vět, dá se to občůrat. Tak, teďkom tady nahoru. A zkusíme to, doufám, že tam nepřevrátím i tohle auto, protože jestli jo, tak už bych byl hodně naštvaný. Protože bych tady převrátil už pětkrát, pětkrát auto a v tomhle tom kole dokonce v obě dvě. Tak, jsme tady. Teď já bych radši jel tady někde spodem, protože já jsem to vždycky najížděl tam jako vrchem. A tam je to hodně rozhoupaný a vždycky jsem se tam převrátil. I když ono jako co si budem tady, ten terén není o nic lepší, je to prostě hora. Tak, zkusíme... To tady spodem lehce, už jsem zase jaksi nahoře, to se mi úplně nelíbí, takže já sjedu o kousek níž. Tak, pěkně, tak, trošku to tady srovnáme. No, tak, jo, teďkom tady už nastává to místo, kde jsem se převrátil. Tak, tak, dobrý a uděláme watchpoint, pojď. Teďkom podplním přes ty stromy. Jo máme watchpoint Tak No teď musíme tady tímhle s tím autíčkem Převrátit zpátky na kola Tamhle to autíčko A Asi budu pokračovat s tímhle autíčkem Bez opravovacích bodů Protože předpokládám že ho zase někde převrátím A A Budu mít záchranu Když to když jsem převrátil teďkom Tady to s těma opravovacíma bodama Tak tak uh, jednoduše řečeno, už jsem neměl jak se. No, tak to jsem řešil dobře s tou kamerou. Už jsem neměl jak se zachránit. Tak. Pojď na kola. Engine stalled. Starting engine. Ježdá. Tak vy jste retardit, jauta. Tak. No. Asi seš na kolech ty už stůj. Tak, jsi zabržený, výborně. A já se ještě přeskočím teda zpátky tady do tohohle auta a zhasnu mu motor. A jo, dobrý. Přeskočím zpátky tady do toho auta. No tak, přeskočím zpátky tady do toho auta a Jedu s ním tady na výpravu. Tady to trochu vypadá jako cesta, i když nevím, jestli ve Spinter se dá něčemu říkat cesta, ale. Dobře, tak teď jsem se prvotřídně napíchl na strom. Tak, pojď. Pojď, tady to vypadá trochu jako cesta, a tam už vidím další zahalení. Jo, tak to je cesta, teda. Hmm, prvotřídní. Tak, tady jsou zase stromy, takže pod plným, ono v tom blatě ani jinak než pod plným se jet nedá. No tak. Ale, jedem. Přehrab to. Dělej, ježda, blbý stromy, kdo je na tu cestu naházel? Kruci. Tak, jedem. Jedem, jedem, tak, hezky. Výborně. Hmm, tohle je docela pěkný panoráma, takový jezírko tady v horách, ale jako... Proč já tady mám zase jezdit s autem, jako? Proč? Co mě k tomu vede? Jako chápu, že to je výprava, je to expedition, ale proč? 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 <laughs> tak jo, kam máme jet teď? Tady je destination a tam je ještě jeden watchpoint. point. Takže já bych to možná teďkom říznul takhle na ten watchpoint. A uvidíme, jestli dosáhneme cíle. Protože prostě jo. Paliva máme dost. A já přemýšlím, proč nevidím ten červený nudli. Od té navigace. Je to nějaký zajímavý. Jo, jo, jo. No tak to je dobrý terén, toto, já už vidím, už vidím navigaci, už je to zase dobrý. Jsem spokojený a klidnější, tak opatrně, ať se zby i tečně nepřevrátíme. Tak. Jako popravdě tohle auto, jo. Tohle auto zachraňovat nebudu, když teď na té cestě ho převrátím, protože nebudu sem zajíždět s tím druhým autem, abych to celý restartoval. A radši tu misi dokončím jenom s jednou hezdičkou. Hou, oh. no, se mi nelíbí. Potřebuji jet trošku takhle, abych nebyl tak nakloněný, převrácený. Nej, ne, nebudu převrácený. Budu jenom nej, nebudu převrát. Hm, jasný, zase se nemůžu nějak na to. Ah, zase se nemůžu nijak uh, za, za to, za zaheverovat, respektive vytáhnout navijákem, takže na to kašlu a prostě dojedu tady s tím autem do Destinationu. Prostě, jo, dojedu s autem do Destinationu. Nebudu mít ani jednu jezdíčku prostě. Prostě nebudu. Ne, samozřejmě zkusíme zachránit tamto autíčko, protože to je potřeba zachránit autíčko. To je potřeba, je to nutný Nemůžeme jen tak nechat válet někde v ruský krajině auto Tak Zajedeme tady dolů Rovnou asi Já doufám, že to opravdu teďkom tam nepřevrátím I to druhé auto, ale Oh shit, tady je díra jako svině Tudy nepojedu Tak, doufám, že teda tam nepřevrátím to auto Protože kdybych tam převrátil i tohle auto Tak jako už bych byl bez auta A to není dobrý takovýhle k divočině. Tady jsou určitě medvědi a pumy a já nevím co všechno. Všechno mě to tady chce sníst. A jako bez auta ani prd. To bych radši zůstal ležet v tom převráceném autě někde tady a prostě čekal, dokud to auto prostě já nevím nezačne hořet nebo dokud já neumřu hlady, protože prostě ven bych nevylez. Nejsem blbec. No, dobře, to tom by se dalo polemizovat, ale prostě bych nevylezl ven. Stůj auto nebo se převrátíš i ty. Tak. Večko. Čapni ho. Táhni ho. Eee, takhle. Eee, nemám dostatečný power na to, abych ho popotáhl, tak já ho zkusím chytnout tady z boku a zkusím ho popotáhnout. Ne, ty nemáš jezdit. Já tě jenom mám převrátit zpátky na kola. No tak, autička, spolupracujte. Halo. No pojď, pojď, pojď! Yes! Yes! Jak šiv oh, a když už jsem v tomhle autě, tak já pojedu s tímhle autem, teda no, ale nemám z toho moc velkou radost, ale nechce se mi furt přeskakovat z auta do auta. Takže prostě pojedu s tímhle. Tak, jedem, tady to musíme obět. Hop, hop, hop. Hop. Yes, pojď. Hrab, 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 hrab. Jedem. Ou oh, díra, ok, ok. Další díra, ok. Nepřevracej se hlavně auto, jenom jeď. Nepřevracej se, jenom jeď. Tamhle už vidím ten watchpoint. point. Oh, to, to, teď jsem dostal hodně damage. Ale už vidím ten watchpoint, jo. Jdu za cílem. Dělej, dělej, dělej. Hop. To, skáču tady jak kamzí, terén koza. Jedem. Cíl. Jo, vlaječka, vlaječka, vlaječka. Tom, to da da. Torfirate, yes, kámo, pojď. Výborně. Úplně parádička. A teďko na destination, což is here. Myslíte, že se to dá vůbec tudy? No já radši pojedu tudy a pojedu po té rádoby cestě, protože po ní to určitě bude bezpečnější a lepší tam chtít vyjet, ale já mám takový dojem, že jsem se tady zase zašprcl. No tak. Ne, hlavně se nepřevracej auto, prosím tě. Klidně buď zašprclý, ale nepřevracej se. Jedem. Můžeš prosím tě hrabat. Můžeš mi říct, co tě tam drží, jo, on tam je zase nějaký strom před tebou. Hm. a jak ti může vadit takhle malý vršek stromu? Prosím tě, máš škola jak moje hlava, tak jeď. Ale no, tak jedem. jeden. Jedem, Hezky, tak. Tak. A. Tady je nějaký rigol, v něm se zase určitě zapíchnu. Jasně. Dobrý, vyjel jsem to. viděl jsem to. Uha, he. Uha, he. Huhe he. He, Dobře, já. Ne, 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 ne. Ty kokos, no. Pojď, no tak, to musíš vědět. Ani trochu se mi nelíbí tady ten terén, ve kterém teď seš, ale. To musíš vědět, no a tady už je zase jakási trochu cesta, takže po ní pojedem a určitě to vyjedeme a bude to všechno super. Akorát já bych se rád podíval do toho místa, kde je to cílový destination, abych tam s tímhle autem nedojel. A neutnulo mi to... Neutnulo mi to zbytečně... Misi, když už tam to auto mám na tři čtvrtě cesty, jako. To bych úplně jako nerád. Takže nevím, jak to uděláme. Protože já když zajdu tady do toho kroužku, tak já už to určitě budu mít splněný, tu misi. A to nechci. No, na druhou stranu, jestli mám tam s tím autem už tam zůstat, tak je zbytečné, abych se s ním plahočil sem. Takže já tam dojedu a samozřejmě zkusíme to ještě s tím druhým autem. Tak. Jo, jasně. Teďko mi to, teďko mi to ukončilo. A já to ještě pustím znovu tu challenge, protože mě to nedá a není to zase tak těžký dojet tam s oběma autama. Takže já ještě vezmu, vezmu to druhý autíčko hned teď na začátku a jedu prostě s tímhle. Protože vím, že to jde zajet a když nemusím teď dělat ty watchpointy, tak tam dojedu úplně jedna, dvě, úplně v pohodě, to už i cestu znám, to si nebudu dávat ani navigaci. A jako určitě to tam zajedeme v pohodě, protože to není úplně těžká cesta a rozhodně, rozhodně tohle autíčko je taky pěkně schopný schopný jet v terénu, v offroadu, takže to s ním zajedeme a ty opravovací body jsme ani nepoužili na tom prvním autě, takže s tímhle s tím bez možnosti opravy to zajedeme jedna, dvě tak hops jedem kamínky, šábí jasně, v pohodě jedem Drc hop, skok, drc, hop, drc, jasně, věte, strom, drc. Tady nějaký brajgl, Jeď nahoru, hrabej, hrabej, hrabej. Tak, pěkně. Dobrý. A nahoru. Mm, pojď nahoru. Tak, my už jsme. Tady u prvního záhalení, který samozřejmě nebudeme brát, já doufám, že mi to takhle vezme, jako že jsme to dokončili s BOV Trakama. Každopádně tímhle s tím série Spinter Smadrunner Challenge končí. Tohle je poslední díl, poslední challenge. A no, možná, možná mi ta hra bude trochu víc chybět, když ji budeme hrát jenom občas na streamech, nebudu ji hrát ještě i v během týdne právě tady ty mise. Ale na druhou stranu, tím, že tahle vlastně série z Challenge, Spin Tires, končí, tak se udělá místo pro noví série, nový herní videa a z jiných her, nebo třeba z něčeho znovu obnoveného a rozhodně, rozhodně tak prostě to neznamená konec, konec ničeho. Jenom prostě, že už nebudou další, že už nebudou další madranry, challenge. Ale rozhodně si madranry zahrajem někdy ještě na streamu. A já už se tady blížím k vrcholku, snad tam dojedu a takhle mi to uzná, že když tam dojedu teď s tím druhým autíčkem. Ono tam jako je z bod, jakože s oběma, no tak já nevím, jak je myšleno s bod, oběma, oběma autama, jakože zvlášť nebo dohromady, těžko říct, i když teda teď to vypadá tak, že to převrátím a nevědu. Mhm, já říkala to. Mohl bys skončit na kolech, prosím. Nemohl. Mhm, ok. No, každopádně, tohle to by bylo všechno pro tohle video, pro celou sérii Spinter, Mudrunner Challenge tuhle hru určitě uvidíte ještě u nás na streamech, ale e, jako samostatný video už nejspíš ne. I když co já, vím, já nevím, co bude zítra na to, co bude za nějakou dobu, takže asi tak. Já vám děkuji za zlínutí, budu rád, když zanecháte like, odběr, komentář, pokud se vám tohle video líbilo, pokud se vám nelíbilo, klidně dejte dislike, mě to žíli trhat nebude, ale podívejte se na našu starší tvorbu a jo, mějte se fanfárově, já se tady s váma loučím z ležícího autíčka z ležícího úazíku. A mějte se fanfárově a kedluben.